Krásný dobrý den. My se dlouho neviděli. Ono od toho, od té doby, co já jsem vlastně udělal to odhalení, tak nevím, jak je to možný, jak ten vesmír funguje, ale nějak záhadně, nebo záhadně, prostě se to stalo a my jsme vlastně od té doby měli spoustu práce a to hlavně ocení, což většina z vás víte, že je můj primární zdroj obživy, ale hlavně je to něco, co mě prostě mě hrozně baví. A je to něco, co chci dělat do konce života. Teda aspoň prozatím. A to znamená, že vždycky, když jsem fotil, tak je to potřeba samozřejmě postprodukce a po té postprodukci, což je potom dost náročný, tak jsem prostě nehrál. To znamená, že já jsem v průběhu posledních 2-3 měsíců skoro vůbec nehrál, to znamená ani nebylo co dávat na to YouTube. A tím pádem samozřejmě i streamování. Já vím, že a jsem za to strašně vděčný, že hodně z vás nás sleduje na Instagramu, to znamená, že aspoň spolu můžeme komunikovat tímhle způsobem, takže pokud to ještě ne, nás nesledujete, tak já za to budu moc rád, odkaz najdete. Odkaz najdete dole pod videem. Ale proč vlastně jsem vydal tohle video? Protože ta situace ve světě a tady v Česku je teď, jaká je, to víte, protože většina z vás je teďka díky tomu doma. A to ovlivňuje všechny možný odvětví, který se přímo i nepřímo dotýkají mě, mojí práce. A tudíž najednou já mám konečně, zaťukám na dřevo, protože té práce bylo hodně a ono se to určitě zlepší. Ale v současné době teďka mám i čas na to, abych dělal věci, které mě baví a tomu samozřejmě patří i hraní a zároveň tím vlastně ohlašu dvě novinky. Ta první je, že dneska dáme po dlouhý době, snad po 2 měsících, já ani nevím teda jak dlouho, přiznám se, po dlouhý době dáme stream, to znamená dneska od 6.30, od 6:30 dáme stream, podíváme se Samem a s Nikem, protože gestě nemůže, z nějakých záhadných důvodů nemůže, se podíváme na Warzone, novej Battle Royale, který je free, takže to si zahrajeme dneska, ale zároveň pokecáme. A ta druhá novinka je, že hodně lidí psalo a zajímá se o tu fotografii jako takovou a my jsme s Lulu udělali vlastní podcast, který se jmenuje Fotka jako řemeslo. Dneska vyšel první díl, je to na Spotify a zítra to bude i na Apple podcastu, odkazy opět budete mít tady takhle dole pod tím pod videem, takže pokud je to něco, co vás zajímá a rádi třeba posloucháte podcasty, protože to je takový, mně to přijde víc intimnější než klasický video a zároveň se můžete mnohem víc soustředit na ten můj příjemný hlas, tak můžete nás sledovat i na tom podcastu. To znamená, tímhle s tím já končím ten dlouhý proslov, ten dlouhý monolog, protože já přece jenom radši pracuju ve více lidech. A rozloučím se s váma pro toto video a určitě očekávejte, že na to YouTube zase přihodíme nějaký videa a zároveň chci být mnohem víc aktivní na tom podcastu, protože ten podcast mě opravdu baví. Takže pokud máte jakýkoliv dotazy, poslechněte si ho, já za to budu moc rád, dejte mi vědět, jak se vám to líbilo a určitě nějaký další otázky vaše, které já potom moc rád zodpovím. A dneska nezapomeňte v 6:30 na streamu na Twitchi. Mějte se krásně, zatím nashledanou.